Tak to je také napínavé, mě se ještě nechce končit, normálně je taková napínavá část na tom mostě. Ještě budu na chvilku nahrávat a uvidíme, kam se dostaneme. Už to padne kam... Máme! Ty pičo, vole! Přesně, takže tady jsem chtěl půjde, tady jsem chtěl nastříkat něco a tady se to pode mnou propadlo, nebo... No nevím, no ale nějak prostě se to tady... Tady se to pode mnou propadlo, ano. Takže zpátky. Takže očividně tam musíme jít. Pomaleji by to nešlo. Děkuji. Sakra! Sakra! Se tu museli zase přisrat. Jsem se daleko dostal teda. Oj. Jak mě viděl? No, to je jedno, protože mě stejně viděli. A! Honem, honem! Tak, neví, kde jsem. Oh! Granát! Ne! Ne! A teď vole, rychle se skrýt. Honem. Teď celkem debilní vole místnost na stealth. Do prdele! Skukaj sa, Batmane, skukaj sa, honem! Tak tohle ne, hoši. Tohle jen tak lehce nerozdejcháte. Tady jsem sice nechtěl, myslel jsem, že to tady nějak je propletené. No, možná jo. Tak. Kolik vás tu ještě je vůbec? 3! Co sraný sniper, ty vole? Odejdi! Odejdi! Já chci vylézt! Děkuju. No tak. Blboune. Tak. Tak. Teď už nic nezmůžete, hoši. Ačka, a teď tě zhodím z toho žebříku. Pojď sem nahoru. Pan, co je? Jak to, že nespadl dolů, debil? All right, all units, we are breaching. Move in, people. Gordon, I've defused 3 of the 4 bombs. As soon as I defuse the final bomb. We're breaching now. You're too late. Ježíš Maria, ten je upartej. Nemůže počkat. Až to tady dodělám tu pracičku. Každopádně, kde mám jít? Tady, aha. Tak, otevírej, honem. Víš ty co, já si to podlezu, nebo ne. Nakonec mi to vyšlo. Tak. No, honem. Nemám na to celý den. Jo.
Ne, tady asi ne. Ale asi jo, budu muset. Oj, proč to je najednou takovýhle pohled? Já to nechci. Co to je za ručkování? Mayday? Jak mám vylez nahoru? Aha, takhle. Přesně tak. Zaplatí za to. Tak. Mám taky dojem, že za chvilku se by tady měl objevit. Až teda zlikvidujeme tady tu jeho partu. Já ještě nevím. Ne! Ty hajz, nemusím se zotočit. Nemohl si těma zadama zůstat, aby tě mohl praštit po nich. Ježíš, on už je tady! Bacha! Takhle ne, hochu, takhle ne! Na mě tady ty svoje ohýnky pouštět nebudeš. Pojď ty co, uděláme ohýnek proti elektrice. Nejdřív ty tvoje ohnivé kluky hezky to pošlu do elektrických lovišť. Ještě někdo. Stávej! Nemám koho být, už pomalu, bo všichni ležíte. A BUM! A máš to. Ty se budeš smažit za chvíli. V celé Blackgate. Tak, pojď. Au! Kurva, to by musel mít v reálu minimálně zlomené žebro. Au! A teď nohu. Nikam nepůjdeš. Ah. Detonátor. Ztratil detonátor. Nemůže odpalit bombu. Tak, a teď si to s tebou půjdeme vyřídit, hochu. Tak, teď je to jenom mezi tebou a mnou. Porazte Firefly, to bych rád, ale jak? Yeah! Jo, mrazící nálož, počkej. Jo, takže to je jenom oproti mrazící náloži. Oh! Takže to je stejný... Betereng. Sakra. Teď už jenom stačí. Ne. Tak. Rychlý betereng a onem. Tak, večeli s tihonem! No, pojď sem! Jole, vzdorovat mi je zbytečné, Firefly! Já tě stejnak dostanu, pojď sem! Sakra. Tak, pojď. Žer, beterengi, hajzle! A ah, ty vole! Ty vole, ten jeho plamen je silný. Honem, než se začne. Dvakrát ve čelisti a pojď sem. Ne, ty táhni! Ale ne ode mě, ale do prdele táhni, Firefly! Pojď, zlomím ti ty křídla, hochu. Už by mohl být aspoň nějaký checkpoint, bo mi dochází už tam pomalu životy. Kdybych případně natáhl prka, tak aby mohl to, od toho checkpointu začít. Ne! Ne!
hajzle. Něco se pokazilo. Asi ti to nevyšlo. Sakra, co zase je tohle? Bomby! Bombičky! Aha, tak honem. Ty vole, teď mě nesmí shodit. Ty vole, to je celkem zajímavý souboj toto. Konečně něco zajímavého. Kde jsem, vole? Tu jsem. Sakra, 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 sakra. Ježíš, já vím, kam mám letět. Já vím, že tam mám letět, nemusíte mi to ukazovat. Honem. Hoří mi dupa. Tak, pojď. A, checkpoint, výborně. Oj. Pojď, rychlý beterenk. Sakra. Ne, netrefil jsem. Testuj! Já ho netrefím, vole. Ty vole, já už na tom začínám vypadat mizerně s těma životama. Tak. A pojď. Teď tě doděláme, hochu. Doufám. A dvě rychle bečelisti. Pojď sem! Pojď sem! Pojď na mucholapku. Nebo ne, ty ses už na mucholapku chytil. Teď tě jenom s tím prasknout. Pojď. Pojď! Tak, kdosko? Ne, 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 do toho nebouchej, ne, neskakej do těch výbušnin, tak. To je ono. To jsem chtěl, vyhráli jsme. Dvě, ne, dvě bečelisti. Dvakrát zmáčky pro bečelisti. Sakra, ten souboj se mi líbí. Nepamatuju si, že byl až tak epický, když jsem hrál naposledy. Tak urvím už ty křídla konečně. Počkej, vole, teď už nemáme spolu bojovat. Ty vole. Ty vole, si až... No tak, honem. Tak, a pojď. Wow, wow! Ty krávo. Protiúder. To má být jako teďka quick time event jenom, jo? Protiúder. Teď už ho jenom zmlátit, ne? Co, konec? Japonec? Už jenom do bojování v cutscéně. Rip, bum, prásk, šlech, tlač. Fuh. Tak. A už nám nikam neodletíš. No ty máš ale pěkně spalenou držku. Najdi si nového koníčka, přesně tak. A to bylo něco. Vy jste hovno zrobili, dejte mi všechen kredit. No. Gordne. Už mi teda konečně věří, že nejsem zas taky špatný, jak se o mě tvrdí. Nebo jak vy mě vidíte. Měls.
But between the two of us, we covered it pretty well. Zvládli. Neboj se, na takovéhle moje nečekané zmizeníčka si do budoucna zvykneš. Neboj se. Tak, a teďka musíme rychle najít toho Alfreda. Ty pendecho! Ty zasraný pendecho! Honem, leď tam! Tak, ale honem. Tak, kde pak seš? Ty vole, to dobře zřídil ten Bane. Takže co to mám? Opravit bad computer? Přes takovou ho nenajdeme. Může být kdekoliv. Dobré, co si zvýšíme teď? Se blížíme do finiše jako s těma vylepšeníčkama pomalu, aspoň tady v téhle části. Přísavný granát, skupinový režim, kdy to jsem si už vylepšil, ne? Nebo ne? Tak. Kde je Alfred? Počkej, tam je! Kurva. Doufám, že žiješ, protože jestli ne, tak se nemůžou stát události Arkham City, Asyla a Knighta. Takže ti radím dobře. Žij, ty starý pěruně. Žij. Odstranit suť. Tak. Je tu nefunguje na herní myši to tlačítko na to. Nebo to tady nefunguje, to tady musím klikat zběsile. Alfrede, ne! Ne, vole! To mi nedělej! Sakra! Ne, pičovina, to se nemůže dít! No ty vole, ty máš elektrické rukavice, použij to jako defibrilátor, defibrilátor. No a bude hnedka zase zpátky. No dělej. No honem. No tak, Alfrede. Kurvary, ty jsi starý paragán. Po bypassu určitě. Srdíčko máš posilněné. No vidíš. Se mi to hnedka nezdálo, že bych hnedka tak během začátku natáhl ty bačkory. Tak seš boháč, můžeš si dát nějaké ratatatata na zahradu, ne? A hnedka tam se nikdo nedostane. Co se zas děje? Maria, v tom Gothamu fakt nemůže být klid ani na ty Vánoce. Hehehe. Vysmata účetní, mrtví rodiče, mrtvý Alfred, který ožil. And a man's strength comes not from just brawn and intelligence, but also
from his allies. Mluvíš o kapitánu Gordonovi, co? Sakra, zas ten Joker. Vyvolal spouru ve věznici Blackgate, nebo co? Tak ještě půjdeme rychle zastavit toho Jokera. Tak. Takže jo, dámy a páni, zastavte Jokera. Finální taková, dalo by se říct, kapitola téhle z té hlavní kampaně. Je nám klepe na dveře, jo, a myslím si, že by byla vhodná chvilka se teda na to vrhnout, jo, dokončíme to teda dřív, než uděláme veškeré ty vedlejší mise, jo, udělali jsme aspoň všechny ty asasiny, jo, všechny jsme je tam nakopali a poslali někam do věznice, jo, až na toho Bejna, ale s tím se to právě hnedka všecko dovypráví v téhle z té finální závěrečné kapitole. Každopádně, jak jste si mohli všimnout, tak takové ty drobné vedlejší mise, jako třeba ničení těch kabelpotových, ne, to jsme udělali vlastně, ale třeba těch blackmaskových, těch chemikálí nádrže, na to jsem se vykašlal, na ničení těch releček od toho Enigmy, jo, na to jsem se tež vykašlal. To v případě, kdyby měl někdo zájem, tak udělám potom taky bonusový partík, jo, kde budeme řešit tyhle ty resty. Ale tohle už chci mít teda za sebou, protože mám chuť to natáčet dneska tady toho Batmana, chci si toho přetočit celkem dost, jo, tak ať to teda máme co nejrychleji za sebou, jdeme na to. Takže jak tak vidím, vězňové oranžoví, úplně stejně odění jako v Arkham City, už jsou tady. Tak jdeme na to, hoši, nazdar, jsem Batman, ich bin Batman, I am Batman, já jestem Batmanem. A dál nevím. Já jsem Batman! Můžeme to tady říct všemi jazyky. Já zapomněl, že tady mám tohle, že můžu takhle ničit. Počkej, tak. No, konečně. Jsem úplně zapomněl, že to jsem si vylepšil. Tehda ještě během toho, co jsem s Jokerem a Banem zapasil tam v tom hotelu. Jsem to měl od té doby vylepšené a zjistil jsem to zase až teď. Tak. Ty, nech to! Tak, jsem zničil všechny okolo, no dobré. Tak, ležte na těch zemích! Na té zemi, jenom jedna zem. Fajn. Thanks for... I could use your help. Captain Gordon's on his way. Secure the gates for him, then help him lock this place down. The Joker cannot be allowed out of here. Yes, sir. We're on it. Prison officer 47 to Captain James Gordon. What is your ETA at Blackgate? Tak. Už začínají se mnou spolupracovat. Hezky. Tak se mi to líbí. Kam teď? Tady je nějaký ukřižovaný. Na to ale čaku. OK. Tady, aha. Tak jdem. I should be asking you that. How are you feeling? Well, it's not every day that one's heart must be crudely resuscitated by defibrillation, but I must say I No, máš mi posílené srdíčko. Good to hear. Any arrhythmia? Let me know immediately. Jest tak už si prodělal ten srdeční kajfas, teda bypass. Jo, tak nějaký takový elektrošok do srdíčka, to se dá přežít. Na poměry tvé osoby si myslím, že jo. Tak, hopla, padáme dolů, oj! Je! Tady jsem nechtěl. Přesně tady jsem nechtěl. Chtěl jsem se podívat tady na to rozcestí, kde to vede, ale očividně nikam. Tak. Storm Overflow,
pumps. Something is sending a strong electric current into the water. I should be careful. Měl bys být opatrný. Tak. Dveře neotevřu. Tak kam? Co je to tu? Co je to tu za bordel? Kam mám jít? Tam jsou nějaké rozbité ty... Oj! Ty vole, jsem se lekl. Čekám, co Kajon jako jde. Voda pod takým silným elektrickým proudem a on by tam chtěl vejít. Tak, nevím sice proč to dělám, jestli tady se nějak otočím a půjdu někam dál. Jo. Přesně. Tak, doufám, že neobživnete. Ať tu není ta elektrika. Když už tak už. Stejně to tu nikam nevede. Nevede, že? Ne. Tak stejně musím do té vody. Tak, hop. No. Hezky. A kam teď? Tady je to slepé, takže jediný průchod je tady. A nebo počkej, asi to tu otevřu. Co jsem provedl? Co jsem provedl? Co jsem provedl? Aha. Jo, už vím. Musím rychle. Tady spustím jiskřičky a... Ne! Sakra. Trošku. O milimetr vedle to chtělo. A zase! A teď opatrně. Do toho se tref. Tak. Aha, nějaká pumpa. Aha, zvedl jsem si vodu, ale... Aha jo, už vím, k čemu to mělo být dobré. Už vím, k čemu to je dobré. Tak, přitáhni se ještě, ať to tady můžu zase vycákat, tak, a bum. Ten výbuch se mi nelíbil. A teď dolů, tak. Ježíš, já jdu sám, počkej. Ty vole, kam teď? Můžete vytvořit dvor? Já vím, že můžu vytvořit dvor, ale... Pomoc! Pomoc! Jsem píči! Do vody! Tak znovu. To je dobrá opičí dráha tady toto. Co to tu mám dělat, sakra? Aha. Aha, takhle. Dobrá. Tak, už to. A nazdar, hoši! Já si nevšímejte, já jsem jenom nový údržbař Pepa. Ty vole, tebe jsem dlouho neslyšel, kamaráde. Však počkaj, se k tobě dostanu. Ty dostaneš do těch zubů. Vidím, že už je tady styl sfanatizovat všechny ty človíčky. Chvilka napětí, co bude za těma dveřma, no? Nic. Kam teď?
I'll shut it for you. Permanently. Kill me and get it over with. Co to tu máme? Oh! Jo, už vím, co to je. Ty vole, kolik vás tu je? 10 obrněných. Snad ozbrojených, ne? Nahoru. Onem, nahoru. Doufám, že to nemá minu. Ty vole, ten toaleťák zasraný, nebo co to je? Počkej, tebe si udělám. Neuděl. Sakra. Tak. Já vám ukážu, hoši. No, tihle mají pípající ty obojky. Tak, ještě 8 zbývá. To už tak. Je tady někde nějaká dírka? Ne. Sakra. Doufám, že mě nevidí. Je, nahoru. Ježíši Kriste. Tvoje, po čem se střílí? On mě viděl? Já doufám, že ne. Tyhle, já jsem už tež dobře džuravý. O ne, než to tady. Vyprcha. Aha. Co já tu teď s váma jako hoši, jste na takých debilních pozicích, že nemůžu ani na jednoho. Ale můžu tady na tohohle, pojď sem. Tak a víte co? Aby to zas nebylo také, aby se to neměli zas tak jednoduché, nějaké náhodné dva z vás. Hezky takhle. Odzbrojím. Sakra. Viděli mě? Asi mě viděli. Asi mě hošové viděli, tak onem. Moment, já jsem snad od... Ne, ještě jsou tři... To... Jsem tu furt stojí u toho! Znám, zabouchnu do mrtvoly ty nekrochile, nebo co? Hele. Jokerův vítlem tady. Ty vole! Co to bylo, myslím, že on je mrtvej? Se ztratí mezi těma mrtvýma normálně. Tak. Maybe those hostages know where the Joker's hiding. Třeba jo. Hele, pojď sem. To ty jsi mu zas pomohla, co? Kvinzelová Harleen. You were almost killed. Occupational hazard. To je všechno, co řekneš? Nevypadáš moc vyděšeně teda. Čeká na mě? Harleen Quinzel. Harleen Pinzel. Dobře, takže máme všechny odemknuté, OK. Fajn. Tak, říkáš, že už Joker na mě čeká, v čem to je? V panoptiku?
No. Tak jdeme teda. Čas ho jít zbít.